We're lucky there's a village close. It didn't happen in the middle of nowhere. Okay. We have some SS stationed here. It's Einsatzgruppen? We're not even trying to talk to them. See that barn over there? I bet they keep supplies inside. Yeah, looks like it. I'll try to break in. Ahoj, opět jsem vás, doktor Zec, a dalším videem, a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje War Mongrels. War Mongrels je hra, která vyšla v plné verzi, konečně hra, která taky není jednou v předběžném přístupu. Pánové, můžete už přestat tady povídat? Co? Můžete si přestat povídat? Já bych docela rád už tady hrál. Ne, děkuju. Je to hra, která vyšla. Je to hra, která, teď si nepamatuju přesně za kolik je peněz, je to 38 euro v plný palbě, 32,29 teďka ve slevě 15%. Takže to mějte na paměti, zatímco tady budeme se plazit. Co to je za hru? No, je to prosím pěkně hra. Je to prosím pěkně hra jako Commandos. Je to Commandos, je to nová verze Commandos, řekněme. Není to samozřejmě u těch stejných lidí. Je to hra nová, je to hra, která vzdává tak nějak poctu. Panové, mám vás označený? Mám. Hrám z tohle žánru, je to taktická hra, kdy máte tady nějakou partičku lidiček a máte takovouhle docela jako fakt pěknou, krásnou mapu, kterou si můžete hezky jako otáčet. Je to z druhé světové války, takže tady je spousta nácků a máte odpravit. My si máme dostat tady do téhle stodoly, což samozřejmě nebude jen tak, a je tady spousta dalších různých úkolů. A jo, je to jako zajímavý, rozhodně. Těhle her není mnoho z her v tomhle žánru. Commandos přijde na mysl první, Shadow Tactics druhý, tohle možná jako třetí. Ještě bylo něco westernového, že jo, jestli se nepletu. To bylo Desperados, jestli se to jmenovalo, nebo něco takového. A... Takže to je rozhodně příjemný překvapení, že něco takového vyšlo. Problém je, že tahle hra má problémy. Ono to není jen tak. Za těch 38 euro, co oni chtějí. Já jsem teda hru obdržel zdarma, aby bylo jasno jenom takhle na úvod. Ale za těch 38 euro je to fakt špatné. Je to fakt špatné. Tak, podíváme se na špatné. No, není to dobré, tak asi řekněme. Máme dva borce, Manfreda a Evalda. To jsou bývalí němečtí vojáci, kteří zběhli. Takže jsou to takové ty hodní Němci, kterým se tak nějak jako hnulo svědomí a rozhodli se zběhnout, měli je popravit, ale nějak to nevyšlo. Jsou na východní frontě a utíkají a tohle je druhá mise. Těch misí je tam myslím, že celkově 12, samozřejmě jedna mise trvá i několik hodin, takže ono záleží, jak jste rychlí, jak jste pomalí. A už tahle druhá mise trvá relativně dlouho. Každý jouda přepínáte F2, F1, UI, uživatelský prostředí, to je super, přepínáte mezi nimi F1, F2, každý má nějaký svoje super duper schopnosti. Teď mi to říká, že vlastně si musím přepnout na anglickou klávesnici, ale to teďka tady riskovat nebudeme. Zkusíme takhle. Já ho nalákám a tady ho majzneme po hlavě. No, vidíte to. A tenhle parchant mě viděl. No tak to je krásný. Takže to si musíme zrestartovat. Takže si dáme load chapter a auto save. Auto save, je tady něco, co mě normálně... Hele, oni to změnili možná. Už to saveuje každou minutu, ne půl minutu. OK, dobrá. K tomu se dostaneme. Yes. Protože... To bylo fakt tragický. Tenhle má jaký dohled, sakryš? Tenhle má dohled takovejhle. OK, tak ho sejmeme tady, tak není problém. Tak ho sejmeme tady. Jak tady jde? Tady je někde slepej úhel. Když ležíme, tak nás nevidí, přesto šrafovaný. Když je to plný takhle, tak nás vidí. I když ležíme. Můžeme tam hodit ty hodinky, teoreticky. Asi to můžeme udělat s hodinkama normálně, jednoduše. Tenhle ten vidí kam, mimochodem. Ježišmarja, tenhle vidí vlastně sem.
Tak tady to neuděláme. A tenhle ten teda vidí až sem. Tady, tady ho přilákáme, tady hodíme hodinky, protože každý z těch vašich hrdinů má nějaký možnosti, schopnosti, tenhle má nůž, má pušku, má hodinky, hodinky hrajou takovou hezkou melodii a tohle se bude nějaký zbytečně komplikovaný, ale proč asi ne? A to je moc, ne, to je moc daleko, to vezmeme znova. A oni přilákaj toho vašeho, toho, ten váš cíl, řekněme. Evaldem ho zkusíme tady, Evalda tady zkusíme schovat. Stihneme ho tady zapískat, tady bychom mohli takhle stihnout zapískat asi. To už to projde. Nebo můžeme zapískat tady odsaď asi, to by taky šlo. On aby to spíš nebo bešel tudy má a půjde tudy má. To by mělo jít takhle, zkusíme tak. Tak a on by to měl obejít tady horem, jestli ne, tak jsme pěkně v loji. Dobrá, a to vyjde evidentně. Tak já se podívám na něj a pojďme ho praštit, dobrá. Tak je po něm, no pro praštit, pojďme mu zlomit vás rovnou. To jsem nechtěl, dobrá, zbraň jsme vzali, tak. Tak a my je teďka vezmeme, nevezmeme je oba, vezmeme jenom Manfreda, Manfred si vezme hodinky a půjdeme zase se plazit o něco dál. To by teoreticky mohlo jít, tak dobrá. No, takže každý z těch vašich hrdinů má nějaký svoje special schopnosti. Ten Evald takový ranář, on dokáže sejmout dva lidi naraz. Máte i zbraně, tu speciální jako akční režim, kde můžete střílet a mít z toho jako nějakou střílečku, což je asi dobrý, ale nevím, jak moc v praxi to člověk využije, možná tam budou pak nějaké příležitosti, ale myslím si, že takhle jako v běžných misích to není úplně něco, co byste... tohle, musím sledovat tohle. Není to něco úplně, co byste jako využívali extrémně. Mimochodem, teď si můžeme zkusit ukázat jednu takovou super... super vlastnost té hry. Uvidíme, jak to půjde. Na streamu se mi to povedlo. Ale nevím, jestli se mi to povede tady, vypadá to, že by mohlo, ale půjdeme postupně asi, takže prve ty a to, že vás vlastně nikdo nevidí, takže tohle je takový jako trapný moment trošku v této hře, kdy ano, nikdo o nás nemá nejmenší tušení, a neví, že jsme tady. Dobrá, to je jenom takový detail, ale ono to v těchto hrách tak nějak asi takhle funguje. Takže hold, co se dá dělat. My můžeme vstát, myslím, že v oba to by mělo jít, ano. A teď si uděláme jednu takovou hezkou věc, to je hezká funkce v téhle hře, tabulátorem můžete plánovat. Teď si vybereme Evalda. Evald má schopnosti, on může střílet tady samopalem, ale to tady zburcuje všechny SSáky a půjdou po nás, to je zbytečný. Máme tady takhle rozbitou flašku, on může hodit tu flašku, aby jako přilákal někoho, jo, ale taky ji může použít k zabití dvou nepřátel naraz a to my použijeme. Takže levým kliknutím, jak jste viděli, tak v zeleně byly označeny oba dva a teď si vezmeme Manfreda, on má nůž a tím kuchneme tohodle joudu. No. A teď to máme jako všechno naplánovaný, teoreticky můžete mít těch, že jo, hrdinů vašich víc, postupem budete přibírat do party nový a nový a budete moct naplánovat taky jako komplikovanější akce, no a jakmile to bude hotovo, tak dáte enter a budete se modlit, že to všechno vyjde, tak uvidíme. A vyšlo to, výborně, takže všechno to vyšlo, nikdo nic netuší, tenhle absolutně nemá šajna, že se tady něco stalo, my si vezmeme další flašku. Tak, tady ty náboje, prosím, pěkně to mě zmátlo ze začátku, to vypadá jako, že mám 32 nábojů jako zásobník a 96 jako bokem, jako v klasický, ve všech hrách, že jo, nemám 32 z 96, no to je samozřejmě ta druhá možnost, co to znamená tady. Háčkem si můžeme zobrazit všechny tady věci, předměty na zemi, což je taky fajn, můžete mrtvoly přinášet a schovávat ve křoví, což je modře. Modře jsou taky jako, že předměty nejenom interaktivní, ale jako i křoví, no, kde můžete schovávat věci. Zelený jste, vyčervený jsou nepřátelé, klasika, no. Já si můžu vzít Manfreda, on má 10 nábojů z 20, tak si vezmeme tuhle pušku z 5 dalších nábojů a tady další náboje. Sice to nevyužijeme, ale to se nedá nic dělat. Tohle samozřejmě zabijeme úplně jednoduše, takže k němu přijdeme z boku.
Mimochodem, tohle celý já už jsem odehrál dávno u streamu, jo? Vy tady projdete k té stodole, tam zjistíte, že to není úplně... A to projdete tak, že musíte zabít všechny tady tyhle sty, tady tyhle dvě stráže. Tady jsem, myslím, že zabil tohodle joudu, nebo tohoto jsem nezabil. Jo, zabil, toho se dá, ten se dá odlákat. Tyhle dva jsem zabil, tohodle jsem zabil. Pak musíte jít dál, musíte jít tudyma, musíte se tady převlíct do uniformy vojáka, jít sem. A tady zabít důstojníka, někde tady pendluje, tady myslím, že on někde vzít klíče a jít zase zpátky. A pak pokračujete dál tady přes tu říčku a tady je další jako část. A tady jsem chtěl pokračovat, bohužel to nejde, protože i přesto, že ta hra je venku, tak vyjde peč a zrozbije vám uloženou pozici. Bravo. A to není všechno, co tahle hra nabízí, prosím pěkně, v rámci saveů. Ano, co jsme objevili na streamu, bylo to, že ono každých 30 vteřin se hra ukládala. Teď to asi změnili a je to každou minutu. Problém s tímhle systémem je, že se vám to vždycky uloží jako blbě, pitomně, že v blbý pozici a takhle. Můžete si můžete si nastavit množství těch autosaveů. V základu je jich, myslím, že 5, když se na to podíváme, game interface, myslím, že to je tady. Save systém, tak, quick save slots, v základu jsou dokonce 3, já jsem si to přenastavil na 5, maximum je 10. Quick save, proč ne, autosave je 5, jo, to mám nastavený tak, jak to jsem měl. Nemůžete si nastavit ovšem časový interval autosave, to bohužel nemůžete. To je jedna věc. A druhá věc, se podíváme, jestli to opravili, protože něco nějaký peče vydávali a neopravili. OK, ale je to lepší, ale je to furt divný. Autosave, jak vidíte tady, tak máme auto, tak je každou minutu 29, 30, 31, teda z nějakého důvodu každou, tady pak se to nějak rozbilo, OK. Tady jsem udělal quick save jeden, quick save druhý a najednou další autosave je po 3 minutách a téměř 20 vteřinách. Proč? Proč najednou to není zase každou minutu? Jo? A mně se stalo, když jsem streamoval, že jsem si udělal quick save v momentě, kdy jsem to já chtěl uložit a pak jsem hrál a jak jsem to už dál neukládal, spolíhal jsem se na autosave. No a pak mě zabili, takže jsem si to chtěl načíst přes autosave. A ono, autosave se 17 minut neukládal. Takže mě se ty autosavey uložily přesně v ten moment té akce, kdy už to bylo všechno v háji. Takže autosave byl zbytečný. 17 minut tam bylo hluchý místo neuložený, i když autosave se měl ukládat každou minutu. A musel jsem zpátky na quicksave a opakovat docela dost akcí znova. Takže takhle rozbité je autosave a quicksave v téhle hře. Bohužel. Já teďka nevím, jak oni tady chodí, tyhle ty dvě hlídky. To je jedna věc, která je tady rozbitá. Druhá věc, která je tady docela rozbitá, je chování umělé inteligence, chování nepřátel. Chovají se dost, tady můžeme normálně takhle do tohohle křoví. Myslím, že tady v tom křoví jsem je Seymour pak. To chování je takový opravdu jako zvláštní, že až jako náhodný můžete si hodit kostkou a to ne v tom dobrým slova smyslu, že si říkáte, že jako každý moment jako se bude chovat ta postava jako jinak, což by bylo super. Tady myslím, že tenhle ten Parchant má obrovský dohled. Ne tenhle. Jasně, ten má dohled až sem, což je docela blbý. Já myslím, že potřebuji, já jsem měl Evalda tady. Já jsem měl Evalda schovanýho tady a Manfreda jsem měl tady. Tady jsem hodil nějak ty hodinky, zapískal, schoval se do křa a jo, až bude procházet, ale tudy, myslím. Jo. A Evald ho tady sejmul. Jsme takhle dělali. No, zářený příklad je to právě u těch hodinek, jo, ty hodinky. Vy je můžete někam takhle hodit.
A ty hodinky jsou v podstatě nástroje, jak přilákat ty vojáky. Jak to má fungovat a co vám vysvětluje tutoriál, který je relativně dobrý, ale bohužel se setkáte se spoustou bugů i v tom tutoriálu, je, že ty hodinky, oni vydávají nějaké, tam je jako hrací skřínka, že jo, v těch hodinkách, oni vydávají nějaký hluk, zvuk, oni přilákají toho vojáka, on s k ním přijde, odloží zbraň v podstatě na rameno, že jo, vezme je ze země, prohlídne si je a po chvilce zavolá i svý kámoše. No, to se dost často úplně jako neděje. To je zase daleko, do prkínka, ok, tak my budeme muset ty hodinky vzít a dát je blíž. Jo, mimochodem, narazili jsme i na stráži, na který pískání nefungovalo. To bylo taky super. Takže to je další věc. Ta hra má dost jako drobných bugů. Jo, jakoby tyhle věci jsou tady v pohodě. Tohle je v pohodě. Tohle je součást každý tyhle hry. Pokus, omyl, zkoušíte, že jo. Jo, on jeden chodí vlevo a jeden vpravo, proto to nešlo. Někdy. Teď. Tak. Ne, ten mě viděl. Jak to? Jak to? What? Jo, on viděl ty mrtvoly. Oh no. Tak dobrý, tak tohle jsem... OK. Tak tohle mě nenapadlo, vlastně my jsme je neodklidili. Oh, já jsem je minule totiž odklidil všechny. Oh no. Tak jo, počkej, tak pojďme odklidit ty mrtvoly, ale... Dobrá. Ne, tohle samozřejmě k té hře patří, to je v pohodě, tohle nikdo neřeší. Ta nekonzistentnost chování té umělé inteligence je trošku blbá v tom, že vy hrajete tutoriál, ta hra vám vysvětluje, jak to funguje, ale ono se děje úplně něco jiného. Jo? To je pak ten zásadní problém, který vyvstává. Takže to není úplně jako ideální stav. No. Mrtvoly jsme odklidili, to by snad mělo být dobrý, takže takhle pod sem a sem. Ovládání jako není špatný, mně se líbí ta UI, to uživatelský prostředí je fakt pěkný. Jo, víte, on občas jde na pravou stranu, občas na levou, jo, protože tenhle bude po levý straně, ok. Ono to je moc daleko. Jo, tenhle mě uvidí. Vy pravým tlačítkem si můžete podívat na... toho vojáka, jakýhokoliv kliknout a vidíte tu výseč a myslím, že podržením, ano, vidíte, kdo všechno vidí ten bod a to nemusí být jenom voják, to může být jakýkoliv místo, kdo vidí na to dané místo, se klikem pravým na to místo to zrušíte, takže tady by to mělo být asi v pohodě. Schovej se. A já teďka potřebuji zobrazit tohodle. A kuchnout ho. Úplně na hranici. Ale nevadí. Dáme ho sem, protože tady by mě viděl tenhle ten Jouda. OK, a teď musíme vylákat i tohodle Joudu. A tady, on ten Ewald má tu flašku, kterou může hodit, ale ta není zas tak úžasná. A já si ji hlavně chci nechat, protože můžem zabíjet dva naraz a ono jich tady je těch skupinek po dvou vícero a ona se pak hodí takhle. Víte, hele, to bude úplně dobré akce, normálně hodná SAS. I'll draw their attention. Tak, pod sem. A takhle jsme to udělali, myslím, že. Podržím altu a myší se rozlížíte takhle kolem s tou kamerou volnou. Takže to je taky možnost si tady takhle prohlédnout. My si dáme pískot sem. Myslím, že to bude takhle. Nevím, nejsem si jistý, uvidíme. On totiž má dát tu zbraň dolů, ten má tenhle ten Jouda. Tak. A ten Ewald by ho měl být schopen zabít. OK, tak to ne, to já ne...
Vole, ty hodinky ho neto. Ow, no. Ow, no. Ow, no. Hele, tak si aspoň zkusíme akční režim, ano. Nebo neskusíme? Počkej, možná nás neviděli. Občas už se mi stalo, že... A teď je to oranžový, takže jako má i trošku... má větší pozornost, úplně nevím, co to znamená, to se mi ještě nestalo, ale už se mi stalo, že jsem před někým vyloženě někoho zabil a on se na to vykašlal. Dobrá, takže půjdeme sem, OK. Štve mě teda, že jsem nemohl ukázat pokročil, what, tady, OK, co to je, proč? Počkej, můžu to zreplikovat? Jak se mi to... Nevím. Já jsem si to měl uložit. Nevím, proč je teďka oranžovej. Má oči na stopkách. Tenhle bude teďka nebezpečný asi. Ale on jak ty přes ty ploty, tak oni nevědějí. Ploty nemůžete přeskakovat, což je trošku škoda. Což je trošičku škoda. Já myslím, že jsem to udělal tak, že toho jsem dal sem a toho jsem dal sem a zabil jsem Manfredem tohodle a Evaldem tohodle. Jo, upřímně tohle není úplně můj žánr, který já bych vyhledával a hrál. Což samozřejmě je vidět. To nikoho nenapadlo, že? Ale jako, co se mi na téhle hře strašně líbí, je ten vizuál. Ten vizuál je fakt moc pěkný. Jo? Ten vizuál je nádherný, ty asety, všechno sudy, prostě studna, barely, budovy, auta, moc pěkně všechno udělaný, všechno opravdu suprově namalovaný, řekněme, nevím, manuálně asi všechno udělaný, jo. Good night. A všechny ty úrovně, ty levely, ty mapy prostě manuálně hezky vyrobený a přichystaný do detailů prostě, suprově. Paráda. S čím mám největší problém je chování umělé inteligence, což zatím jsme tady jako úplně neviděli v tomhle videu, což se projevilo hodně na streamu, takže uvidíme třeba jako jestli to spravili, nevím. Můžu já udělat tohle? Takhle ho nalákat. A ten safe systém samozřejmě, ten safe systém je opravdu jako, to je tragédie. Jo, a to ve všech ohledech. Nehledě na to, že prostě hra, která je vyšla a vydají patch, tak vám to rozbije uloženou hru. To je jako, to je nepřijatelné, to se jako omlouvám za 38 euro. Vemte si, že má někdo, že skončí, že prostě ten den skončí a je těsně před koncem mapy, kterou hrál 2 hodiny. Jo, uloží si to, dobrý, dohraju to zítra. Zítra se probudí, vyšel patch, načte hru, nebo otevře hru, chce načíst save a on mu to píše, že to nejde. Takže to hraj celý od začátku. To je blbý, to je špatný, to by se nemělo stávat. To můžeme odpustit v přeběžných přístupech, to můžeme, já nevím, můžeme to odpustit někde, jako ve vydaných hrách asi, jako mě se to odpouštět upřímně, jako moc nechce tohle to. Takže to je blbý, no, to by se nemělo stávat.
ten divný systém autosaveu, quicksaveu, kdy autosave prostě 5 saveů po sobě, všechny jsou uložený v momentě, kdy najednou na vás běží voják a už je vám autosave, k ničemu je samozřejmě taky blbý quicksave, kdy uložíte pomocí tady F8, že jako teďka uložím schválně, jo, kdy máme autosavey, hele. Normálně, jo, to je přesně ono. Od toho mýho posledního quicksaveu proběhl jeden jediný autosave ve 4.58. To máte 20 minut, 21 minut nebo 20,5 minuty hraní bez saveů. I když savey se mají nebo ukládají evidentně každou minutu. To prostě, to je hodně špatný. To je velký špatný. Za to ztrácí Warmongrels hodně bodů dolů. Další věcí je, že prostě v téhle hře se tak nějak všechno, myslím, že můžu se schovat tady, tady mě nikdo neuvidí, všechno zvrhne ve výsledku, to je super, to vím, ve výsledku v to, že používáte, tenhle mě vadí, já si tady schovám ve křoví, že používáte hodinky a pískání. Jo, těch mechanik je tady víc, který můžete používat. Těch mechanik tady je víc, s každým dalším hrdinou, který ho získáte. Tady na této mapě získáte dalšího hrdinu, tady v té zrovna spoiler, omlouvám se, ale okay, v té storele získáte třetího Lukas, který má úplně nádherně, Lukas, já nevím, jestli to je Polák, já myslím, že my jsme někde na východní frontě, to je další věc, která mě tady trošku irituje, je to škoda, ale k tomu se dostanu. Lukas, jo, má další nějaký věci, hazí kameny, který může přilákat jako stráže na nějaký místo, že jo, klasický klišé filmový, ale stejně se prostě uchýlíte vždycky hodinky, pískot, čau, protože to asi nejjednodušší. A můžeme udělat tohle. Tak, ty hitboxy těch mrtvol, jo, to je prostě peklo. Občas nemůžete trefit, protože míříte myší úplně někam jinam, než byste měli mířit, ale dobrá, takže ty jsou uklizený. Hanzovi vůbec nebude chybět tady nikdo. Ten tady čůrá už po 150. měl by se nechat zkontrolovat polním doktorem, jestli nemá nějaký problémy. Ale jo, vezmeme flašku, dobrý. Abych jako jenom nekritizoval prostě, tak samozřejmě ta hra vypadá moc pěkně. Ten ohyn teda není nejlepší, ta animace, ale to je jedno. To úplně má jiný FPS než zbytek hry, no to je jedno. Jo, jako vizuálně je to pěkný, audio, hudba je monotónní, po hodině hraní vás to trošku, nebo hudba, no tady není, to je podkres jenom takovej, tak vás to trošku už jako začne iritovat, to je taky asi v pohodě zvuky. No problém, já teď nevím, ale kudy má on chodí, to je... jo, zase hodinky. Hodinky a pískot. Já myslím, že můžu zůstat tady. Tak. Ne, já jsem vzal oba. Oh no, všechny tři. Oh no. Tak to bude závěr asi. Tady si aspoň dáme trošku střelbu, tak jsme šli jako Bonnie a Clyde. Já myslím, že to stačilo. To mi to rovnou načte. Ok, hele, vyzkoušíme tu střelbu ještě. Ta mě trošku zajímá, protože si myslím, že nemá úplně nějaký extra super duper využití. Já nevím, jak by šlo. Jak by šlo tady ten režim. Jo, vy je ovládáte C-čkem. OK. Vy je ovládáte C-čkem. Jo, ne C-čkem, vy je ovládáte normálně VASD.
pozmášnutí C-čka. A ten druhý voják je autonomní, umělá inteligence ho vládá. Okay. Je tady Coop. Coop má ale prej další spoustu řadu svých problémů, který jsem četl v recenzích. Není to dobrý. Jo. Takže tohle necháme asi takhle bejt. Největší problémy Wormongrels. Savey, umělá inteligence, repetitivnost v tom, jak řešíte ty problémy. Samozřejmě ta hra vás do budoucna nutí, že nehrajete Manfreda a Evalda, ale hrajete třeba Manfreda a Lukase a Evalda a někoho jiného, tam jsou další hrdinové. Jo, těch misí, když se podíváme tady z návrat do menu, to nemá smysl ukládat, vyjde další patch a rozbije mi to save, takže to je asi jedno. Tak je tady kampaň, je tady 12 kapitol je tady. Jo, ta hra má ale potenciál jako pěkný, to uživatelský prostředí je fakt pěkně zpracovaný, grafika je pěkně zpracovaná, vizuál je supervej, nápad je dobrý. Co mě vadí, ještě k tomu se chci dostat, to jsem načal nedořekl, vyhrajete za dva Němce, který zběhli, dva Němce s britským americkým přízvukem, nebo myslím, že oba mají americký přízvuk, a osvobodíte pak toho Lukase. Lukas, no, Lukas to může být Lukas, německý Lukáš, český Lukas, nebo Lukáš, já nevím, jak to mají Poláci, že jo, něco podobného. A má tak tuhej britský přízvuk, ta postava má tak tuhej britský přízvuk, že to je úplně, já nevím, to je možná můj osobní takový spíš problém, není to nic, co by vyloženě jako té hře ubíralo na hratelnosti asi, ale je to takový ten atmosférický prvek v té hře, jo, že vás to trošku jako vyvede z toho hraní, no. Bylo by dobrý, protože máte možnost tady přepínat jazyky, ale ty jazyky jsou jenom pro titulky, myslím, že pokud jsem to pochopil dobře, dubbing je prostě dubbing, ano. Je to drahý jako svině, chápu dubovat a vůbec je super, že to mají nadubovaný, spousta her prostě se snaží nějaký takovýhle příběhy dělat a nemají to nadubovaný, což je samozřejmě pak jako trošku nuda a člověk na ten příběh kašle. Ale když už bych zvolil dubbing možná, tak bych to volil v němčině, aby ta hra byla německy a já pak mohl mít tady tenhle výběr titulků. Jo, anglický a čínský a třeba nevím, co jaký všechny, francouzský. Ale prostě bylo by super, kdyby oni mluvili německy. Ja? Verstehen sich? Ja? Ja. Jawohl, schnell. Jo, a takhle prostě. Bylo by to super. Atmosféricky by to fakt dokreslovalo tu hru perfektně. No, ale dokud teda neopraví to ukládání, dokud se nezlepší ta umělá inteligence, která teďka teda v tomhle videu nedělala žádný extra problémy, ale co si budeme povídat, já jsem to tady moc nenahrál, ono se trošku blbě mluví během hraní a přemýšlí nad tím, co vlastně všechno tady chci vysypat ze sebe a ještě nějak inteligentně hrát takovouhle taktickou hru, tak to je docela problém. To jsem možná zvolil blbej formát, měl jsem si natočit prvé nějakou hru a přesto mluvit. To by bylo asi lepší, ale zase bych nemohl hned ukazovat to, co bych chtěl, kdybych si na něco vzpomněl, to je jedno asi. Ale snad jste pochopili to jádro věci. No, víc asi nemá smysl říkat. Wormongrels, komu doporučit? Doporučit jenom zarytým vášnivým fanouškům tohohle žánru, kteří už dohráli Commandos, všechny díly Desperados, všechny díly... Vlastně Desperados teďka vyšlo, že? Vlastně jo, vyšli. Shadow Tactics dohráli a nevím, co ještě všechno je za hry. A nemají co hrát a opravdu potřebují jako ukojit tu touhu, zahrát něco takového. Dobrá, asi jo, za ty peníze au, ale nečekejte, asi to nebude ta kvalita možná, na kterou jste zvyklí, nevím. Já nejsem zase takový odborník v těchto hrách a pak doporučit to můžu leda až po sérii patchů, který opravějí tuhle hru a nebo v nějaký fakt jako 50% slevě nebo něco takového. Jinak zatím asi ne. No, dobrá, to je všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.